Tak jo lidi, vítejte u dalšího videa, mám tu Čifouna, tak se můžeme kouknout na jeho video a pak zhodnotíme konečný výsledek. Gamer time! To 3301 WNA. To 3301 WNA. Easiest shot in our career. Beautiful shot. Couldn't do it better myself. Fade actor down.
still steal that one. Couldn't have done it better myself. We're slower than usual. Paid actor down. Tak jo lidi, a máme tu videjko od Čifouna, takže ve které nastřílel 7 kilů, dohromady 4620 damage, M-ko, velká ráže, válečník. Zajímavá. Velice zajímavá bitva. Tak jo lidi, vidíme se u dalšího videa z série World of Tanks.